Tak zdar lidi, vítám vás u tohohle videa, no a dneska to bude takové netradiční video. Bude to něco o mém kanále, ano, je to tak, dneska budeme točit takové videjko o mém YouTube kanálu. Pokud nemáte u mě odběr, měli byste ho tam dát, jasně, že jo, zvoneček, odběr, like, zvoneček. Jo, neodebírá mě 99,4% lidí, fakt je to škoda a mohli byste tam dát ten odběr a já budu aspoň nadšenej z toho, že budu mít nějaký odběr. Jo, protože mě odebírá jenom 0,6 lidí, jo, a fakt jako neodebírá mě moc lidí. Máme zatím naším cílem je dosáhnout 10 000 subscribe a což asi nedosáhneme, že jo, ale někdy jo, třeba za 10 let to možná dáme. Já si myslím, že byste měli dávat vždycky na to video nějaký ten lajčík, že jo. Pokud se vám to nelíbí, nedávejte, pokud se vám to líbí, rozhodně byste ho tam měli dát. Co se týče komentářů, tak píšete tam hodně dobrých věcí, spoustu zajímavostí, jo. Třeba před jedním dnem jsem natočil spoustu videí, na které byste se měli podívat. Máte je hnedka všude na mém kanálu, co jiného bych měl říct. No a takhle dále. A máme už 1000 něco lajků, takže dosáhneme těch 2000 lajků, už se těším. Myslím, že mám 1,7 tisíc, takže asi 1700 lajků. Jo, prostě pořád jako tady, když natočím nové videa, pořád to unsupujete, pořád dáváte pryč odběr, nechápu proč, nevím z jakých důvodů, úplně nechápu, proč mi jakože nechcete odebírat. Já vím, některé moje videa jsou fakt hloupé a hrozné, ale odebírat to můžete jakože. Jako neříkám vám, že to máte jako dělat, že ten odběr tam máte dávat, to tam nemusíte, ale jako aby vám prostě neunikly žádné videa, to chci jenom zařídit. Prostě abyste se mohli koukat, jo, za pár týdnů vyjde velká série, takže byste měli tam dát odběr a měli byste se potom podívat, protože na tu sérii si nemůžete nechat ujít, že jo, to je nejlepší série, kterou za posledních pár měsíců natočím, takže pokud chcete tuhle sérii vidět, tak rozhodně běž dolů a zmáčkni to červené tlačítko. A jestli ho nezmáčkneš, tak je po tobě. Ne, to si dělám fakt srandu. Ale prostě odebírejte, pokud vás tyhle videa moje nezajímají, jo. Nejdřív si to rozmyslete, jestli mi chcete dát odběr. Rozhodně se nejdřív podívejte na moje videa, jestli jsou dobrý, jestli ne. A když se vám budou líbit, tak dejte odběr. A hodně lidí mě jakože strašně unsupuje, prostě pořád nějaký odběr pryč. Dneska mi zmizelo asi 10 odběratel, pak mi zase přibyli, tak teď zase unsupujou. Já nechápu, co to je tohle. Jako neznám víc inteligentnější lidi, nebo aspoň normální lidi, co by tohle dělali. Tomu zbytečně ztrácejí čas nějakým smazáváním odběratel. Protože
Jestliže mažete odběr, tak je to vaše chyba navíc a tak je to smůla, že neuvidíte moje videa. A i když vás to nezajímá, tak jste úplně hloupí, protože jinak to říct nejde. Tak jo, tohle by bylo z dnešního videa vše. Pokud se vám video líbilo, rozhodně nezapomeňte zanechat odběr, zvoneček, like, koment, sdílej a já se uvidím u dalšího videa. Zatím čus.